Dneska to bude jedno preview nových vlajek vedle druhého. Zjistíme, jak chytrý začíná být Huawei a jak může už příští rok přinést EU do iOS největší změny za posledních pár let. Je toho hodně. Natáčení mi potrvá určitě 40 hodin a už teď jsem ospalej, takže šup na sponzora. Prosím. ZenBook 14 OLED nabízí v tenkém a lehkém odolném těle nový a silný procesor Intel Core i5-1240P, 16 GB RAM, moderní konektivitu, velký touchpad s numerickým blokem a především 14-palcový OLED HDR display s 28K rozlišením, přesnými barvami Pantone, tenkými rámečky a poměrem 16:10. A to vše za 24 990 Kč. Odkaz bude dole v popisku pod lajkem a odběrem, tak se mrkněte. Previewčka vezmeme postupně, jak se nám to ukazovalo. Stupidně minulou neděli ukázalo Xiaomi své vlajky. Nejvíce vidíme v reklamách základní Xiaomi 13, které dostalo zcela nový design s plochým rámem a plochými zády. Tím nejdůležitějším je ovšem display. Na první pohled se telefon celkem dost zvětšil. Z loňského 6,28-palcového panelu je letos 6,36-palcový OLED display. Rozdíl ve velikosti konstrukce není ovšem obří. Xiaomi 13 je o 0,1 mm vyšší než 12 a naopak o 0,1 mm tenčí. Znatelný rozdíl je pouze u šířky. Tam je novinka o 1,6 mm větší. Za to může především narovnání displeje. Nejtenčí rámečky na trhu se přesto zasloužily o co nejmenší nárůst rozměrů a mezi nimi je nádherná obrazovka. Jedná se o 12-bitový Full HD display se 120 Hz s podporou Dolby Vision HDR10+ a maximální jas lze vyhnat na 1200 nitů nebo v HDR na 1900 nitů. V displeji je čtečka otisku prstů a průstřel pro 32-megapixelovou kamerku. Ta umí však bohužel stále pouze Full HD video, což je v dnešní době na vlajku smutné. Jakože hodně smutné. Stereo reproduktory s podporou Dolby Atmos a Dolby Head Tracking potěší, ale především se přidává oficiální voděodolnost IP68. Stejně jako loni je tu dále 4500 mAh baterie s 67W drátovým a 50W bezdrátovým nabíjením. Xiaomi ale slibuje se stejným výkonem o pár minut rychlejší dobití. A výdrž bude patrně daleko lepší. Díky novému, daleko úspornějšímu a silnějšímu procesoru Snapdragon 8 Gen 2. Zcela nové jsou také fotoaparáty. Ve spolupráci s Leicou jsme dostali konečně pořádné trio. Zcela nový hlavní 50-megapixelový fotoaparát Sony má novou hyperoptickou stabilizaci. Nový 12-megapixelový širokouhlý snímač dostává také ostření pro makrofocení a hlavně se přidává 10-megapixelový teleobjektiv se světelností f2.0, optickou stabilizací a trojnásobným optickým zoomem. Pořádný teleobjektiv v základní vlajce Xiaomi. Konečně. Zkrátka bude telefon hardwarem tentokrát skutečně na úrovni Galaxy S23 a navíc dostává také lehčí nadstavbu. MIUI 14 nad Androidem 13 má trochu modernější ikony, nižší spotřebu a rychlejší chod. Ostatně jako vždycky. Přidávají se obří složky aplikací jako u Harmony OS, přepracované widgety, vyšší zabezpečení a lepší propojení s ostatními Xiaomi produkty, což spousta uživatelů chtěla. Především lze ovšem odinstalovat skoro všechny aplikace Xiaomi a výrobce se také zbavil reklam. Slíbeny jsou ale stále 3 velké aktualizace. Ne 4. Xiaomi 13 v základní 8/128GB verzi stojí 3999 yuanů, což nám dává po přepočtu a započítání daně 16 000 korun. U nás bude ale telefon zaručeně opět stát alespoň 20 000 korun. Globální vydání přijde přitom dle Xiaomi brzy, ale více nevíme. Hodí se také zmínit, že byť má telefon záda ze skla, tak v modré barvě jsou z umělé kůže. A v Číně jsou také pestrobarevné limitované edice, kterých se u nás zaručeně bohužel nedočkáme. Ale vypadají skvěle. A jak je na tom dražší sourozenec? Xiaomi 13 Pro vypadá jako 12 Pro, až tedy na větší modul foťáku, který není jen pro parádu. Xiaomi sem dalo opět trojici 50-megapixelových fotoaparátů ve spolupráci s Leicou. Především hovořím o jednopalcovém hlavním senzoru IMX989 z Ultra s vylepšenou hyperoptickou stabilizací. Teleobjektiv má nyní pořádný trojnásobný optický zoom se světelností f2.0 a díky pohyblivým elementům může měnit ostřící vzdálenost na makroobjektiv. Ve finále nechybí stejný širokouhlý snímač s ostřením jako loni. Vepředu je bohužel také jen ta 32-megapixelová kamerka s Full HD videem jako posledně. Snapdragon 8 Gen 2 doplňuje uvnitř těla vylepšené chlazení a nejrychlejší možné paměti. Zmínit musím také infraport, jako u menšího modelu, stereo repráky Dolby Atmos nebo přidání oficiální voděodolnosti IP68.
Baterie je letos s kapacitou 4820 mAh lehce větší a vlastní čip Surge G1 krotí 120W drátové a 50W bezdrátové nabíjení. 6,73 palcový OLED displej se zaoblenými boky je pak vesměs stejný jako v minulé generaci. Jedná se ovšem o nejnovější úsporný LTPO panel se 120 Hz, Quad HD rozlišením a podporou Dolby Vision či HDR10+. Avšak největším pokrokem je opět JAS. 1200 nitů až 1900 nitů v HDR. Xiaomi 13 Pro bude v Číně dostupné za 4999 yuanů v základní 8x128 GB verzi. To nám dává po přepočtu a započítání daně 20 000 korun. Avšak u nás bude cena zaručeně kolem 28 000, jako letos. K dostání budou tři barvy telefonů s keramickými zády a pouze modrá verze má stejně jako u menšího Xiaomi 13 záda z umělé kůže. Upřímně si myslím, že tohle jsou asi nejzajímavější vlajky od Xiaomi od vydání Mi 9. Vážně se na ně hodně těším. Jen doufám v minimální zvednutí ceny. Jakože nějaký asi bude, ale minimální. Ale teď další pán na holení, které mě ještě dlouho nečeká. Což víte, pokud mě sledujete na Instagramu. Oppo se soustředí primárně na propagaci modelu Find N2. Ten je letos výrazně tenčí, lehce uší a také lehčí. Vlastně je tenhle ohebný telefon jen o 4 gramy těžší než Galaxy S22 Ultra, což je paráda. Za to vše vděčíme kompletně novému pantu. Je nyní složen jen ze 100 součástí, využívá lehčí karbonový materiál a vysoce silnou slitinu kovů. Zároveň nové složení zmenšilo pant a už dříve málo viditelná rýha v displeji je nyní tak o dalších 67% méně viditelná. Ostatně se sami můžete podívat na fotkách od Ice Universe, jak velký rozdíl oproti Samsungu to dělá. Jakože obří. Pant může také držet svůj úhel v rozmezí 45 až 125 stupňů pro flex režim, jako má opět Samsung. Až na to, že Oppo jej využívá smysluplně třeba pro pořádný videoeditor. Jaký to nápad? Rozhodně jsem tohle neříkal už asi rok nebo dva. Telefon má také tenčí rámečky kolem externího 5,54 palcového AMOLED displeje. Ten je nejnovějšího typu Samsung E6, má Full HD rozlišení, 120 Hz frekvenci, JAS 1350 nitů a je trochu širší než dříve. Plochý kovový rám skrývá uvnitř druhý 7,1 palcový E6 panel typu LTPO. Mění tedy svou frekvenci od 1 až po 120 Hz a JAS může stoupnout na 1550 nitů. Záda zařízení jsou z matného skla v zelené a bílé barvě, černá verze má záda zase z umělé kůže, to je teď v módě. U jedné verze. Najdeme tu rovněž kompletně novou trojici fotoaparátů. Jedná se o 50-megapixlový hlavní foťák IMX 890 s optickou stabilizací, 48-megapixlový širokoúhlý snímač IMX 581 a nakonec 32-megapixlový teleobjektiv typu IMX 709 s dvojnásobným optickým zoomem. Jedná se ale o RGBV senzor, což má zaručit lepší světelné vlastnosti. V každém displeji je na záběr průstřel pro 32-megapixlovou kamerku, jako v každém Oppo, Realme, OnePlus. To vše řídí vlastní čip Marisilicon X a obraz je vyladěn Hasselblad. Podle posledních úniků je přesně toto také výbava, kterou můžeme čekat v telefonu OnePlus 11. Pokud jde o hardware, tak je zde Snapdragon 8 Plus Gen 1, procesoru sekunduje 12 GB RAM v základu a 256 GB úložiště, potěší na velikost zařízení velká 4520 mAh baterie s 67W nabíjením, přičemž lze využít také 15W bezdrátové nabíjení. Už ale nečekejte voděodolnost. Nezbývá než zmínit už jen čtečku otisků prstů na boku, stereo reproduktory nebo Android 13. Logicky. Oppo Find N2 se bude zatím prodávat jen v Číně, přičemž základní cena je 7999 yuanů. To nám dává po přepočtu a započítání daně 32 000 korun. O dost levnější bude v Číně ovšem Find N2 Flip. Toto Včko se vydá později zaručeně prý do Evropy a vypadá rovněž velice dobře. Byť ten design se dost podobá Flipu 4 od Samsungu. Možná až moc. Zde je hvězdou večera skoro 3,3 palcový externí AMOLED display. Ten je umístěn vertikálně, aby více připomínal běžný telefon. Ostatně původní iPhone měl 3,5 palcový displej. Scrollování a procházení aplikacemi bude tedy pohodlnější a text se bude přirozeněji zalamovat. Stejně tak nebude problém vidět ani celé fotky a videa třeba na Instagramu. Zkrátka se jedná o největší a patrně zatím nejpraktičtější externí displej ohebného Včka. Uvnitř je schován 6,8 palcový Full HD AMOLED panel typu Samsung E6 se 120 Hz frekvencí a tenkými rámečky. Nejlepší je však opět pant, díky němuž je rýha v displeji zase prakticky neviditelná. Zařízení je vyrobeno z kovového rámu a skla, avšak tentokrát chybí voděodolnost i bezdrátové nabíjení.
To může ovšem vynahradit velká baterie s kapacitou 4300 mAh, což je s přehledem největší baterka ze všech konkurentů. Véčkových. A v případě nouze lze využít 44W nabíjení. Hnacím motorem se stal Dimensity 9000+, a v základu ho doplňuje 8 GB RAM a 256 GB úložiště. Na zádech máme zase 50 megapixelový hlavní fotoaparát a bohužel pouze 8 megapixelový širokouhlý snímač, což je největší kompromis výbavy. Vepředu v průstřelu se nachází typická 32 megapixelová kamerka, už to znáte. Všechny senzory diriguje Marie Silicon X, avšak chybí Hazelblad. Čtečka otisku prstů je na boku, stereo repráky jsou samozřejmostí a stejně tak Android 13. Oppo Find N2 Flip přichází na čínský trh za 5999 yuanů. Po započítání daně jen 24 000 korun. To je parádní cena, ale na globálních trzích bude telefon zaručeně dražší. Vždycky připomínám. A ano, Oppo potvrdilo, že Flip se začátkem nového roku dostane na spoustu evropských trhů. Česko mezi nimi ale zaručeně nebude. Bohužel si musíme zase jen pobrečet a čekat na Samsung. A možná zase Motorola, pokud si nedají znovu pauzu. Počkáme si také na Edge 40 Pro, který se představil v Číně jako Moto X40 za bláznivě nízkou cenu. Ten se k nám určitě dostane. Telefon má modernější design a chlubí se procesorem Snapdragon 8 Gen 2. O jeho chlazení se stará velká odpařovací komora, složená z 11 vrstev. V základu nechybí ani nejnovější, nejrychlejší verze paměti. Nenašlo se pak sice místo pro microSD slot nebo jack pro sluchátka, avšak nově nechybí voděodolnost IP68, záda jsou chráněna sklem Gorilla Glass Victus s matnou úpravou a rám je vyroben z hliníku řady 7000. Materiály konstrukce jsou tedy oproti předchůdci daleko prémiovější. Baterie má poté kapacitu 4600 mAh a nechybí 125W nabíjení ani 15W bezdrátové nabíjení. Na zádech najdeme také tři pořádné fotoaparáty. 50MP hlavní snímač s optickou stabilizací a 50MP širokouhlý foťák s ostřením zůstávají stejné jako u předchůdce. To samé platí o přední 60MP kamerce, konečně něco jiného než 32MP. Novinkou je 12MP teleobjektiv s pouze dvojnásobným optickým zoomem, jenž bude sloužit zejména logicky pro portréty. Vepředu sedí mezi tenkými rámečky také zcela nový displej. Tentokrát je zaoblený a jedná se o 6,7-palcový AMOLED panel s Full HD rozlišením, 10-bitovými barvami a podporou HDR10+. Hlavní je ovšem 165Hz frekvence, kterou Motorola dohnala ROG Phone 6. To vše pochopitelně pod záštitou Androidu 13 s vlastní nadstavbou. O délce podpory se ovšem výrobce zatím bohužel nezmínil, což je děsivé u Motorola. Co je nejdůležitější, tak Moto X40 bude stát v Číně v základní verzi jen 3399 yuanů, což nám dává po započítání daně 13,5 tisíce korun. To je nádherná cena za dané specifikace. Otázkou ovšem je, jak moc Motorola zvedne cenu v Evropě. Osobně bych stále spíše počítal s hranicí 20 tisíc korun, jelikož tam výbavou telefon u nás zkrátka zapadá. Normálně bych teď skoro už končil, ale dneska jsem se ještě nedostal ani k ostudné propagaci mých socek. Pro zákulisní informace a předběžné dojmy z testování sledujte na Instagramu a Twitteru mě, Michal Schreier. Ale jdeme na ty první rendry chystaných telefonů. Předně se vrátíme k Oppo, kde nám Ivan Blas ukázal podobu základní vlajky Find X6, která bude mít podle všeho rovněž periskopický teleobjektiv, což je velké překvapení. Rozhodně to nezní jako základní model vlajky. Proč je ten modul foťáku ale tak stupidně velký, můžeme jenom hádat. Asi chtěl Hazelblad vážně hodně prostoru na zádech jako reklamu a plácnul pořádný balík juanů na stůl. To první Včkové Vivo X Flip vypadá údajně o poznání tradičněji, co se tedy telefonu Vivo s kruhovým modulem foťáku týče. Mimochodem, je tu opět obří externí displej, ale jak je tohle tenký horizontální panel, tak nebude moc praktický jako u Oppo, jak mi letos ukázala už Motorola. Nicméně, další konkurent Samsungu se blíží a bude mít stále Snapdragon 8 Plus Gen 1. A k nám se zaručeně nedostane. Jak jinak. Jo, a zase jednou chci zmínit, že natáčím v pátek, takže pokud OnePlus v rámci výročí v sobotu vážně ukázalo vlajkové OnePlus 11, tak o tom tady mluvit nebudu. Až příště. Upřímně, díky bohu. Tady proberu radši chytrý Huawei, který si našel moc hezký zdroj příjmu, když mu ty prodeje telefonů tak klesly. Výrobce začíná spolupracovat s konkurencí. S Oppo uzavřel Huawei partnerství o sdílení technologií 5G, Wi-Fi a audio lomeno video kodeků. Lze předpokládat, že Huawei bude poskytovat své vědomosti, patenty a inovace v rámci 5G a Wi-Fi. Oppo může nabídnout na oplátku své video lomeno audio technologie, v kterých udělalo v posledních letech velký pokrok. Je také možné, že Huawei si
zaučí Oppo v oblasti 5Gčka a to poté bude výsledky vlastní čínské výroby sdílet s Huawei, čímž by společnost možná jednou obešla zákazy Spojených států, co se 5Gčka týče. Ostatně Oppo teď už dělá vlastní čipy pro foťáky i Bluetooth audio. Zároveň bude Huawei poskytovat své 5G poznatky ku podivu také Samsungu, kdysi největšímu rivalovi. Opět je otázkou, jak úzká tato spolupráce bude. A zda chce Samsung díky Huawei vylepšit své budoucí čipy pro telefony, které se budou nově vyvíjet přímo v mobilní divizi v novém týmu, což je super, nebo jestli chce třeba posílit své telekomunikační odvětví. Možná obojí. Proč ne? V každém případě, dle neoficiálních zpráv uzavřel Huawei v posledních letech licenční smlouvy ohledně svých technologií s více než 20 různými společnostmi. A jen díky poplatkům za ně si Huawei přišel mezi lety 2019 až 2021 na 1,3 miliardy dolarů. A když se nyní do party přidávají ještě tak velcí klienti jako Oppo a Samsung, tak je téměř jisté, že v dohledné době Huawei zánik jen tak nečeká. Což je v rámci zachování konkurence a tlačení trhu kupředu skvělá zpráva. Mám radost. Smíšené dojmy budou mít ovšem ovečky ohledně EU. Už zase. Zpravodajský web Bloomberg vydal zprávu, že kvůli novému nařízení Evropské komise bude možné stahovat aplikace pro iOS a iPady z jiných zdrojů než jen z App Store. EU se od roku 2020 zabývala návrhem, který byl schválen jako akt o digitálních trzích a vejde v platnost v roce 2024. Na jeho základě se poskytovatelé digitálních platform budou muset podřídit pravidlům, které zaručí spravedlivou a otevřenou hospodářskou soutěž také v digitální oblasti. Google nemá Android uzamknutý čistě pod Google Play, takže ten udělal ústupky jen malé. Apple bude muset dost možná změnit úplně svou filozofii softwaru. S příchodem nové verze iOS 17 se lidé mají dočkat možnosti stahovat potřebné apky či hry pomocí sideloadu. Jablíčkáři by mohli stahovat libovolný software třetích stran, jako je třeba Fortnite. Vývojáři by mohli poskytovat ke stažení vlastní obchody, jako má Amazon nebo Epic. Třeba Huawei by mohl lépe udržovat své aplikace pro chytré hodinky a sluchátka na iOS, jelikož byste si stáhli stejně jako na Androidu apku přímo z Ofico webu Huawei. Apple se zatím ke zboření svých hradeb pochopitelně nevyjádřil. Jeho představitelé se prý ještě ani nerozhodli, zda povolí vývojářům do vlastních aplikací rovnou také platební systémy třetích stran. Což nejen EU už také naťukla. Reportér Bloombergu se dále domnívá, že stahování aplikací třetích stran bude ze začátku umožněno jen na území Evropské unie. A že to vše nelze brát na lehkou váhu, může dosvědčit i fakt, že EU pohrozila velkým technologickým společnostem v případě porušení nových pravidel pokutou až do výše 10% jejich celosvětových tržeb. V případě Apple by to mohlo dělat snadno miliardy. Třeba u takové Nokia by to bylo 54 korun, takže tam by o nic nešlo, ale Apple by to bolelo. Na rozdíl od té Nokia. Nokia.